silný magnet, křupky, které mají 100% železa a trošku vody. Takhle na souši, takhle na suchu, nic to nedělá. Nic nepřitahuje. Dáme na vodu. Dobrý. A co je? Není nic. Přitahuje, vidíte? No ani ne. A, tyčový mixer, šupinky a vodu. A zase silný magnet. Škoda těch šupínek. Škoda kubovou šupinku, ale už se těším. Lupinky musí být pod vodou. Necháme chvilku, necháme 2 minuty. Tady jsou miniaturní železné tyčinky, ty černé tyčky, to nevidím, jsou...